14, jelikož 14 máme na součet. Takže nás čekají už jenom tři finále. Jestli dobře počítám, takže pojďme sledovat a pojďme plácat čím dál hlasitěji. A já vám představím aktéry velkého finále kategorie 15-16 let s jedničkou, s majitím Uničou, Honza Košárek. 88 jezdec obou týmu Láďa Školář. 66 bílický závodník Matěj Chalupný. 69 z Olympu z týmu Filip Urbán. 13 vozí řepský závodník David Cojka. 26 má na své startovní tabulce závodník favoritu Brno Adam Mazánek. Trojku vozí třinecký závodník Adam Březina. A startovní pole nám uzavírá řepský závodník s 12 Honza Kučera. Můžeme startovat velké finále kategorie 15-16 na Českomoravském poháru tady ve Vyškově.